Takže příběh o Kilovi a Billovi, který si mám dali kolibek, ale Bill musel jít na záchod. Tak. Ty jsi mě byl. 3 večeře. Najednou si dávej kolibek. Promiňte, musím si odejít na záchod. 1. Na moje záda, tak proč já bych nemohla jednou jít žrát na její záda? Když vy žerete moje záda, já jedu na fejsle, to mě žerete. Ale taky byl, ne? To se udělala, já si bude dát vystříne. Pojď mi nedáte žrát, ne? Pojď obličej. Ty nech nemůže ani usnout. Ano, to je nový Bill. Ne, takhle jinak. A teď je za ortodont. No to nevypadá dobře, nečistí si zoubky. A má rovnátka je. Je na ortodont, tak si vozu.